Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, vážení posluchači. Jmenuji se Alexandr Lilias, jsem advokátem v advokátní kanceláři Legalité a připravil jsem si pro vás přednášku na téma určitost předmětu podnikání ve společenské smlouvě. V přednášce se úvodem budu věnovat účel právnické osoby a obchodních korporací obecně, následně vysvětlím rozdíly mezi předmětem podnikáním a předmětem činnosti. Budeme se věnovat předmětu podnikání tak, jak ho zapsat do společenské smlouvy, aby to bylo výhodné pro společnost a zároveň vysvětlím, jaké limity a dopady stanovení předmětu podnikání na společnost má. A v další fázi přednášky se budeme věnovat nedávnému rozhodnutí Nejvyššího soudu, kde soud rozhodl, že výroba, obchod a služby navedené v přílohách 1 až 3 živnostenského zákona jako předmět podnikání nenaplňuje požadavek určitosti a je tedy neplatný. Kromě toho řeknu, jaké dopady tento zápis na společnost má a co společnostem hrozí. Těším se na vás. Thank you.